Jsem jeden z praotců. Jsem jeden z praotců zakladatelů, což nic neznamená, něco založit. Být někde v nějakou dobu a mít štěstí jedna věc, ale 25 a 20 let na majku a styl královat je druhá věc. A vlastně by to úplně uprdele všechno. Jsou jenom hovna. Jsem rád, že je tolik lidí, co je baví dělat hudbu. Čím jsem starší, tím méně zajímá, co kdo dělá. Ne, když mi šlo, jsem si tady upálil prdel. Ale... I don't give a fuck. Mám rád svou muziku. Když nad tím tak přemýšlím, je vlastně, když něco pustím tady, je to slyšet? She wanna do me, money coming in, I said, bitch, give it to me. And if I let her keep it, she gon' spend it. I'ma take it all and I'ma keep on giving. You think I got a lot of women? You wonder why I keep having auditions? Bitch, burn rubber on that bitch. Burn rubber on that bitch. Burn rubber on that bitch. OK, tak pošerujeme něco. Počkejte tu, já dojdu pro muziku. Jsem šel venku a moje kočka letí vzduchem a pohlcuje bílého motýla. Just like that. Co chcete slyšet? Chcete hudbu nebo chcete rap? IC to rozděluje na umění a rap. Vždycky mu pošlu track na ohodnocení, mi řekne, jo, ta rapová část je dobrá. A i to umění se mi líbí. Tam potom Hanedy, jen Hanedy, ten zvrt je há jak Vangelis, máme promiň ten skurvisa, stánu tvou prdel jako flexbit, vejde se ti tam potom Hanedy, Hanedy, jen Hanedy, ten zvrt je há jak Vangelis. Já v životě nedělám nic, co nechci, vydělávám love tím, že má flow flexi. Má flow je sexy jak top hoe, co chceš mít. Nádherná to má potlak je kompresor, když kouří. Čím jsem starší, tím míně baví flexy. Někdy přemýšlím, že dám na celou game Brexit. Hele, já se jenom kletu spazmuju, když jedu fresh shit. Jenom to pakuju, sakuju, kundu fresh fish. Very nice. Ten zvon to má, ty vidíš ty boss. Velký jak státní dluh, Paris jak pedalboard. Fix stojí jak stožár,
držím hlídku jak sloup, nevyvrátí mě vítr, já za rok jsem hloup, já nejsem joke, já jsem punchline by host, kdo je na majku dope, nikdy nebude bro, kdo je na majku bůh, ten se nemusí bát, ten může jít hrát mezi opice a lvy, jedu salve palen, blue dream, zmrdej jedu ty hit, ten zvojem se odpálí jak Bagrádu, jsem suicide shit, vyletím oknem jako Faustu, zmrdej, can't fuck with this, ten čurák jako můj fotr, místo srdce jde na mid, podej mi phone, vyfotím dick, udělám dick pic, pošlo home, jako E.T., prstí k prdeli, jak Eddie Jones, běžím do prdele, patky se zakornou na prazno, bim, nikdo neviděl, nikoho nic, jsem pryč, ježi, konec jsem si. Anymore.
opuchlý kouzelník, předvede svůj pivní trik. Nechá v sobě zmizet mnoho piv a v tobě dyk. Nechá v sobě zmizet mnoho drog, kdyby žil. Jen proto, aby umřel na drogách, má svůj cíl. Ten zmrdy Copperfield, ten zmrdy Copperfield. Real zmrd Copperfield, zmrdy zmrdy Copperfield. Ten zmrdy Copperfield, opuchlý je Copperfield. Jedu je Copperfield, jedu Copperfield. Jedu je Copperfield, zmrdy čeku Copperfield. Opuchlý kůzelník, jedu jako Copperfield. Copper jedu deal, Copper. Věci, co jsem teď pouštěl, budou nejspíš uplíkovky. Ale... You can see the art form. Děkuji vám za pozornost. Já jsem si tady ukroutil jedno ještě Sasuko.
jedno fibrilio. A děkuju. Budu mít virtuální světy pokračování. A rozhodně ne v té formě, jaký to bylo na Českém rozhlase, protože jsem měl vygenerovat nějaký jako počet kliků na ty věci. A jako nebylo to rozhodně neúspěšný nebo tak, ale v podstatě ty nároky na herní podcast byly moc velký, takže jestli něco takového budu dělat, tak to budu dělat na vlastní pěst. And believe me, I'm fucking busy. Já se rozhodně nekupu do prdele a makám, co můžu. A rozhodně musím opatrně plánovat kroky jako do svého života, zasazovat streamovací sračky. Takže fucking... Nevím, no. Přijde mi, že vlastně streamování je taková píčovina skurvená. Furt jsem se s tím ještě nevyrovnal, ale nevím přesně, co si o tom myslím. Jestli vlastně bych chtěl, aby lidi čuměli nějaký kokota, jako jsem já, tak něco melet, jo. Je to strašný do jistý míry. Ale to pozitivní je, že je tu druhé a poslední suko. What up? What up, Sumet? Draulíš ten Sumet? Takhle to je. Takže ještě jednou pro ty, co jsou třeba připojený, jenom chvíli, tuhle sobotu, prosím, mějte na paměti, že hraju v Brně po hrozně dlouhý době, na ten koncert se strašně těším, je to na Favále. A přijďte mě supportnout, přijďte tam, přijďte se pobavit, můžeme dělat cokoliv. Můžeme si tam takhle dát sasuko někde, nebo já nevím vlastně, jak je to s koronou a s těmhle sračkami. Člověk si asi nemůže dávat sasuko moc lidma vlastně. Jsou píčoviny, milou sračky. Prostě přijďte, bude to dope koncert, protože se rozhodně těším na to, až si zahraju. Zároveň nemůžu říct, že bych si neužil pauzu. Jak jsem říkal, no, je prostě krása. Hrál si Remaster Mass Effect? Yes, hrál. Dokonce je to to, co tady prostě hraju. A jsem na konci jedničky a já jsem... Wado! Kundy. Já jsem vlastně hrál jedničku už původně tenkrát na Xboxu. A na tom Xboxu jsem to dohrál asi dvakrát nebo třikrát už tenkrát. Pak jsem to hrál ještě jednou na PlayStationu. A teď, takže to hraju asi po pátý a furt mě to přijde jako naprosto famozní. Jsem tady dneska během toho streamování na sebe několikrát něco schodil. Prostě klasika. A jak se máte vy? Brno, Vinile, Albe, klipe. Jinak co se týče klipů, jak bych chtěl objasnit to, proč vlastně nedropuju tak často nějaký videa nebo tak. A je to čistě z toho důvodu, že jednak jsem strašně busy hudbou a tím, co dělám. A nejsem ve fázi, že bych byl videomaker já sám, ale snažím se do toho momentu nějak dostat. Ale prostě nechci dělat mrtko videa. Mně prostě přijde, že většina toho, co lidi jsou schopní natočit, jsou mrtko videa. A já prostě nechci dělat mrtko videa. Mě strašně sere mrtko video, protože mám hrozně rád svoje audio, mám rád svoje písničky, vážím si jich, mám k ním vztah a považuji je za něco, co je na nějakém levelu. A pokud to video k tomu není na stejném levelu, nebo nějakým způsobem se to nesnoubí, tak mi to přijde, že to je strašná škoda a smůla. Ale už vlastně od minulého roku jsme to s Ristem začali řešit a budeme to rozvíjet. Takže tenhle rok určitě od nás vyjdou nějaký videa.
ale musí to trochu kýrovat, no. Mě prostě strašně sedou mrtkovida a nenávidím mrtkovidu. As you can see, this motherfucker is white ashen. Sort of. Důležitý je, jestli to ten ash dělá jakoby v momentě, kdy to odklepnete a je to krásně bílý, tak víte, že krásně hoříte. Jinak co se týče vinylů, jsem hrozně rád za support, který dáváte těm vinylům, protože do jistý míry mě to strašně hyplo, protože pro mě byl, vlastně ještě než jsme udělali Toxic Funk, tak pro mě byl vinyl taková jakoby vlastně prehistorická věc, kterou jsem moc nevnímal a nikdy jsem si je nekupoval, ne, že by to nebylo skvělá věc, ale prostě nějak jsem v životě na to prostě úplně nekap a nešel jsem tím směrem, ale to, jakým způsobem lidi mají zájem o ty vinyly, jak se je kupujou a jaká kolem toho vzniká kultura, tak mě to hrozně baví, je to hrozně pěkný. A rozhodně mě to v podstatě až dojelo, jaký je o to zájem. A proto, pokud bude zájem a budete dál supportovat release, jako je teďka další budou halucinace ze třetího patra, Double Vinyl, a tak to rozhodně budu dál dělat a udělám klidně celý back catalog. Udělám všechno. Protože je to prostě skvělý způsob vydávání. Baví mě to a vlastně přemýšlím nad tím, že se vyseru už pro změnu úplně na CDčka. Protože to vždycky masterujeme kvůli tomu a vlastně to CDčko už je dneska z dnešního hlediska my vlastně jdeme dolů, ne? Protože my děláme, já nevím, ty naše mastery jsou vlastně 24-bitový wavky 48 kHz. A na to CDčko musí člověk na 16 a na 4.4.1, takže jde přes nějaký konverze a ta hudba schudne. No, takže prostě jako CDčko je fakt vyprcávka taková skurvená. Nicméně jako celou svůj extenzivní sbírku nositčů, co jsem si kdy v životě nakupoval, mám třeba 1000 rapových, nebo nejen rapových, ale hudebních CDček a mám všechno na CDčku, prostě jak čurak. A ani si to nepouštím vlastně. Mám doma plnou skříň CD, se nevím co s ním, no jasně. Jako miluju CDčka v autě, přesně. Moment CDčka v autě je vlastně božský. Dát si ve starým Beamoru hrát starýho Two Shorta. I love it. Smokeout s Doníkem. Mohli bychom zavést pravidelné smokeouty. Ale to, co mě na tom vlastně trošku sere, je Messenger. Čura. Jsem úplně Jirka Messenger. To je v podstatě tohle se je brkodlak. Just smoking on some brkodlak. Kdo se ještě připojil a neví, Kapitán Láska, Moby Dick a Halucinace ze třetího patra budou brzo na Spotify. Kapitána jsme znova míchali, znova remixovali. Halucinace jsme znova míchali a znova jsme remixovali. A teda znova zmasterovali a tyhle si nový mastery se objeví na Spotify a na digitálech. Takže já nevím, třeba do měsíce by to tam mělo být. Ale nyní je opět, jako vždy, je dobrý čas na Two Shorta. Vždy je dobrý čas na Two Shorta. Takže se rozloučíme s Two Shortem. Klasický Bay Area sound, Bunk Two Short. Vlastně jeden rhythm známe jeho. What you know about the delinquents? Oakland niggas hella wild, what you think, bitch?